Ahoj lidi, vítám vás u mého nového videa a dneska bych vám chtěl ukázat moji domácí flusačku. Je to takováhle z PVC trubka, flusačka, pardon. Budete potřebovat náboj, do který z papíru si uděláte malinký kornoutek, do toho dáte šipku, do toho ty vole, já jsem blbý. Do toho vložíte špendlík, párátko nebo cokoliv, co je špičatý, hřebík. Zatafixkujete to a potom ještě musí se vám to vejít takhle do toho otvoru. A jak mám tady ještě víc, takhle další. Tak vám ukážu malý test. Vidíte, docela dobrý. Ještě jeden. Wow! To mě máme trefila mi to. No a potom bych vám ještě takhle to je všechno. Proto a v dalším díle bych vám chtěl ukázat, jak si tu věcičku vyrobit. A tím čus.